Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. O kameníkovi. Před mnoha lety žil v Japonsku jeden kameník jménem Yuki. Každý den vycházel do velkých hor, aby tu nasekal kusy kamene. Byl to velmi zkušený řemeslník, dlouho byl se svým životem spokojený. Jednoho rána nesl Yuki kámen do domu bohatého muže. Dům byl tak nádherný, že vytřeštěl oči a spadla mu čelist. Byl dokonalý. A co potom uvnitř? Ten nábytek, stříbro i závěsy byly tak překrásné. Nikdy v životě takovou nádheru neviděl. Když se Yuki večer vracel domů, smutně vzdychl. Kéž bych byl boháčem, to bych byl velmi spokojený. Tvé přání se splní, nyní jsi boháčem. Kdo to řekl? To jsem byl já, duch hor. Yuki utíkal. O duchu hor slýchával, ale vždycky se těm povídačkám smál. Yuki běžel, dokud nedoběhl ke svému domku. Ale k jeho úžasu se z něj stal velkolepý palác. Yuki zjistil, že je bohatý. A uvnitř? Nikdy neviděl tak elegantní domácnost. Co všechno najednou mám? O, teď jsem úplně spokojený. O několik dní později šel Yuki na trh, aby si nakoupil nové věci. Na trhu ho palácová stráž vyzvala, aby ustoupil. Pronášeli tudy honosný kočár. Uvnitř seděl samotný vznešený princ. Yuki mu se nelíbilo, že musí ustoupit stranou. Copak neví, že je boháč? To mě by měli lidé uhýbat. O, kdybych tak byl princ. Během okamžiku z něj byl princ. Seděl v nosítkách a provázela ho skupina sluhů. Přikázal jim, aby ho zanesli do hor. Když tam dorazili, Yuki se poklonil a zeptal se. Duchu hor, to si udělal ty? Říkal jsem si, jestli přijdeš poděkovat. Děkuji ti, o veliký. Nyní jsem úplně spokojený. Yuki nařídil sluhům, aby ho odnesli domů. Cestou ho ale začalo obtěžovat prudké slunce. Chtěl stín, ale ten nebyl k nalezení. Yuki se rozpálil vsteky jako to slunce. Slunce je mocnější než já. O, kdybych tak byl sluncem. Vyslyším tě, staneš se sluncem. A opravdu, Yuki se stal sluncem. Jak byl teď mocný. Pálil do tváří všech, bohatých i chudých. Nic se mi nevyrovná. Moje žhavé paprsky vládnou všemu. Ale brzy naplnila Yukiho duši opět nespokojenost. Všechny už připálil, tak co bude dělat teď? Navíc jeho tvář zastínil mrak, který před ním skryl zemi. Co to brání mým žhavým paprskům? Copak je mrak mocnější než já? Kdybych tak byl raději mrakem. A v skutku byl z něj mrak. Jaká radost! Vznášel se, chytal sluneční paprsky a pršel na zemi. Yuki pršel celé týdny. Řeky se rozvodnily a zaplavily zemi. Uhuhu, teď jsem nejmocnější ze všech. Yukiho dešti podlehla celá země. Jen skály ve vysokých horách se ani nehnuly. Skála se mi vzpírá? Je skála mocnější než já? Oh, kdybych tak byl skálou. Nože dobrá, Yuki, bude z tebe skála. A tak se stal Yuki skálou. Vychutnával si svou sílu. Stál hrdě. Nepohnulo s ním horko ani déšť. Tohle je nejlepší. Teď jsem úplně spokojený. Pak zaslechl podivný zvuk. Podíval se dolů a spatřil starého přítele kameníka. Vrážel do něj klín. Yuki se snažil zakřičet, ale bylo pozdě. Odlomil se z něj velký kus a spadl na zem. Pouhý kameník je víc nežli skála? O, kdybych tak byl kameníkem. Věřte nebo ne, stal se z něj kameník. Yuki byl vlastně tam, kde začínal. Ale teď už nechtěl být ničím jiným. Netoužil pomoci. A konečně byl doopravdy spokojený. Od toho dne už Yuki hlas ducha hor nikdy nezaslechl. Ale tomu nevadilo. Proč by chtěl být někým jiným než sám sebou? Být sám sebou je přece nejlepší. Vyrobila Česká televize v roce 2016.